Tak pěkný den. Já vás teda řekl bych vám něco o tom, jak co se týká záchranného programu pro hnědáska osikového. Zběžně jsem se koukal, koho tady vidím v sále. Nebylo tady moc lidí, který bych znal, co se věnují profesionálně entomologii. Spíš hodně kolegů, takže uvedu i trochu obecnější věci. Pokud to pro někoho z vás bude opakování známých skutečností, tak se omlouvám, ale chtěl bych, aby se tak nějak do toho dostali vhled. Takže co říct o hnědásku osikovému? Rozhodně to je jeden z našich několika nejohroženějších denních motýlů. Většina z vás asi dobře ví, že denní motýly jsou jedna z vůbec nejvíc ohrožených skupin, ani ne hmyzu, ani ne živočichu, ale prakticky našich organismů, když to takhle řeknu souhrně. Z různých důvodů, to asi úplně obšírně vysvětlovat nebudu. Hnědásek je jeden z těch jakoby několika málo nešťastníků, kteří už tak jako špatné skupině, která dostala hodně na frak, jsou na tom takřka nejhůř. V minulosti byl rozšířený, to uvidíme tady na téhleté mapce, z nálezové databáze. Ta mapka není úplně kompletní, vím, že třeba entomologický ústav disponuje ještě dalšíma údajema. Když se na to podíváte, byl relativně souvislejší areál, tady to vypadá, že to jsou spíš izolované ostrůvky, nebyly. V nížinách střední a jižní Moravy, tam se ten motýl vyskytoval poměrně často ještě v první polovině 20. století. Ty lokality postupně začaly zanikat. A někdy na konci 80. a v půlce 90. let vyzníval poslední výskyt v okolí Pálavy, v nížinách kolem dolního toku Moravy a byl ještě nález v Bílých Karpatech, takový dost izolovaný. Od té doby na Moravě ten motýl je nezvěstný, občas problesknul zprávy, že tam někdo jeden kus zahledl i vyfotil někde. Zatím nikde nebylo potvrzeno, že by tam existovala nějaká přežívající populace, takže buď jsou to nějaké pokusy o výsadek nelegální, nebo možná nějaký mimořádný zálet, ale není to pravděpodobný příliš. Co se týká zbytku areálu, tak v Čechách ten areál byl vždycky mnohem menší. I tady těch lokalit bylo historicky podstatně víc, než vidíte na mapce. V podstatě, ale jednalo se vždycky jenom o takovou tu oblast toho středního Polabí. Tam ten druh teda přežil až do současné doby. Každopádně i tady se ten výskyt drasticky snížil. Jo? Vy tady vidíte dva obsazené kvadráty. V podstatě je to jeden kvadrát, kde ta lokalita je ale na hranici s tím druhým, kde ty motýly příležitostně zaletují. Ta lokalita je přírodní rezervace Dománovický les. Současně to je evropský významná lokalita a od roku 2010, zhruba 2011, je realizovaný teda záchranný program pro tenhle ten druh. Takže podstatná informace z toho je, že když se na to podíváte, tak ani v minulosti ten motýl nikdy nepatřil mezi hojný druhy, v době, kdy na tom česká krajina ještě byla dobře, natož teďka. Když se podíváme do Evropy, tak ta situace je poměrně zajímavá. Ani z hlediska evropského to není nějaký běžně rozšířený druh. Každopádně ve všech okolních státech k České republice, přestože teda neležíme na okraji areálu, ale prakticky uvnitř, tak je ta situace podstatně lepší. Je to z různých důvodů. Na východ od nás, v Polsku nebo na Slovensku, mají daleko zachovalejší lesní biotopy. Na západ od nás, třeba v Německu, se zachovaly střední lesy, které mu poskytovaly vynikající náhradní biotop. Stejně taky třeba ve Francii. Každopádně i tady je vidět drastický ústup, tady nejsou popisky, víte asi, že ENDOP používá jako recentní data po roce 2010. Tady jsou ty recentní, ty zelený, a jsou po roce 1980, což znamená, že to není úplně jako až tak aktuální, ale už i takhle je tady vidět výrazný úbytek v prostoru střední Evropy. A jak to bylo historicky? Tak je to motýl, který je vázaný na světlé listnaté lesy, což, jak asi víme, je jeden z podstatě z nejvíc jakoby ohrožených typů biotopů u nás. Ty listnaté lesy takového pralesovitého charakteru, které už se vlastně nezachovaly, tam vždycky najdete nějaké množství světlin po popadaných stromech, je to rozvolněnější věkově strukturalizovaný, tak to prostě nemáme. A on dlouhou dobu naštěstí byl schopný fungovat v náhradních biotopech, protože intenzifikace zlikvidovala ty listnaté lesy. Tady ještě možná malá odbočka. Tyhle ty tři druhy motýlů jsou další příklady kriticky ohrožených taxonů u nás, který na ty světlé listnaté lesy jsou v různé míře vázaný, přičemž
Tady ten je na tom stejně, Okáčílkové, jediná lokalita, vymizející populace, Jasoň má lokalit relativně ještě víc. Každopádně ten hnědásek nám zastupuje příklad prostě druhu, který je, jehož ochrana by pomohla řadě dalších jako druhů. Jo, motýly denní jsou jenom špička ledovce, jejich spousta. Co se týká těch náhradních biotopů, byly to střední a nízké lesy, což funguje v západní Evropě, v jižní Evropě. U nás už to nefunguje, současní lesníci to berou jako nějaký přežitek, přestože teda paradoxně na západ od nás to ještě funguje. Většinou to jednak neumějí a jednak ani nechtějí. Jak je to aktuálně? Dneska, protože ty střední lesy vlastně z větší části úplně zanikly, u nás se už tak aktivně nehospodaří a to, co existuje, jsou nějaký dožívající zbytky těch přestárlých pařezin. Čili dneska jsou to zbytkové biotopy, ten hnědásek, přestože se jmenuje osikový, možná si jednu věc té přednášky odnesete, a to je sice ta, že když se motýl jmenuje podle nějaké rostliny, tak se v našich podmínkách to rostou většinou neživí, z různých důvodů, ale obvykle to tak dopadlo. On je teda pouze na jasanech, nikoliv na osikách, aspoň v podmínkách České republiky. V různých částech areálu využívá i další rostliny, ale nevím o tom, že by teda využíval osiky. Dneska je na pasekách s mladými jasany, přičemž ale jasan není nijak preferovaná dřevina. Ty jasany jsou tam, pokud tam jsou, tak tam bývaly jako nálet, teda do doby, než byl zahájený záchranný program. A pak je samozřejmě velký průšvih, asi taky není potřeba příliš o tom mluvit, o nekroze jasanu, která vede k tomu, že ty jasany se dost často v tomhle se dají celkem snadno identifikovat, protože jak je tam ta hniloba, tak ty stromy dostávají zabrat a už z dálky vidíte, že ty chudáci budou asi nejspíš jasany. Ještě jedna malá odbočka. Na lokalitě s hnědáskem se vyskytuje i řada dalších ohrožených druhů živočichů a rostlin. Možná jako docela bych vypíchl ten střevičník pantofliček, protože to je kriticky ohrožená orchidej. Hodně ubyla a právě je vázaná na ty světlé listnaté lesy, které dneska téměř nemáme. Dřív v nich hodně prosperovala. A ještě jedna odbočka pro zajímavost, aby bylo vidět, že ta ochrana hnědáska je i trochu složitější. Tady jsem si dovolil uvést takovej, řekněme, souboj nebo srovnání dvou našich výrazně ohrožených druhů motýlu. Jeden specialista na světlé listnaté lesy, čili jeden biotop, který u nás téměř není. Druhý specialista na krátkostébelný stepní trávníky, což je taky biotop, který u nás prakticky není, až na výjimky drobný, protože i ty stepy, které byly dřív krátkostébelný, jsou dneska spíš dlouhostébelný. Teoreticky situace je podobná, každopádně ochrana tohohle toho druhu, pokud se podaří rozklíčovat, jako se tomu dost fantastickým způsobem podařilo kolegům v Českém středohoří, v součinnosti s několika nevládníma organizacema, nároky toho druhu, tak pokud máme druh, který je na stepy a víme, co pro ně je potřeba udělat, to znamená vyhrabat stařinu, udržovat ty krátkostébelné trávníky, tak jsme v o dost jednodušší situaci, než pokud máme druh, který je vázaný na lesní biotopy a kde přece jenom, i když ty zásahy potřebné uděláme, chvilku trvá, než nám prostě dorostou jasany určitýho věku, než se tam prostě chytí živné rostliny, které mám se živí po přezimování. Takže z tohoto hlediska by bylo jednodušší chránit, nebo je relativně jednodušší chránit okáče. Zase na druhou stranu, pokud se na to díváme z kontextu celé Evropy, tak je to spíš naopak. A tady tenhle ten druh, který ho u nás ještě pořád máme, je výrazně ohrožený dokonce i v jižní Evropě. Teď už se teda dostanu k hnědáskovi. A co se týká výsledku monitoringu v poslední době, to je srovnání za poslední 3 roky, mapka je z Dománovického lesa, ortofotografická, tady tohleto zelený je přírodní rezervace, to červený je součástí ještě EVLky, kde už to vlastně není chráněný formou přírodní rezervace, ale vztahuje se na to ještě tahleta ochrana. Všechno jsou to, kromě těch červených, to jsou imaga náhodně zjištěný, ale hlavně byly sledovaný stromy se snůžkama. A můžete vidět, že teďka to rozprostření v tom prostoru není úplně malý. V době, kdy ten záchranný program byl schválený, tak bylo zjištěný v tom daném roce jediný hnízdo a prakticky všichni si tenkrát mysleli, že to konečná, že ten motýl se z toho nemá šanci vzpamatovat. On se vzpamatoval, každopádně je to spíš dílem hodně velké náhody a i většího štěstí na začátku, kdy vlastně ještě ani nějaké specifické opatření neprobíhaly. Dostali jsme se z klinické smrti jakoby zázrakem. Teď je ta situace výrazně lepší, ale zdaleka to neznamená, že máme vyhráno. Tady je jenom srovnání, není tam ten rok 2011, 2010, kdy byl ten stav nejhorší.
Tady vidíte, že se to postupně zvedalo. V loňském roce byl propad. Může to být způsobený i tím suchem, může to být způsobený i tím, že ty lokality nebo ty paseky jsou teďka už obsazený, saturovaný a že už se to začíná naopak lámat, dokud se nevytvoří další vhodné biotopy. Každopádně ta situace je výrazně lepší. Z tohohle toho bych asi hlavně vypíchl ten počet hnízd. Ten je snadno zjistitelný a je to velice dobrý indikátor toho, jak ta populace na tom je, protože hnírásek vytváří hromadný hnízda housenek. Oni se vylíhnou, vytvoří si takový závitek a v podstatě fungují v hnízdě, což dělá jenom několik málo našich denních motýlů. Udělali jsme zpětné odchyty. Zpětnýma odchytama jsme odhadli stav populace v roce 2016 a 2017. Loni se nedělali. Jednou na zhruba 760 nebo 750 jedinců. Zase si tam musíte představit nějaký rozptyl, plus minus, dejme tomu třeba 150 kusů. Po druhy zhruba tady těchto něco přes 500. Což je teda výrazně lepší, než to bylo v tom daném roce, ale chtěli bychom aspoň 2000 kusů ročně, což se u hmyzu udává jako nějaká minimální hranice, kdy ta populace už může být životaschopná. Víte asi, že u obratlovců se používá číslo 500. Ono těch 2000 je nějaký fakt jako minimum, jo? Vzhledem k tomu, kolik těch jedinců musí být, aby prostě kolik oni kladou vajíček. Spíš se předpokládá, že tak 5000 je už nějaká dobrá situace. Takže další zásahy jsou nutné. Co se teda dělo v rámci toho záchranného programu? V těch letech 12 až 18 se podařilo dosáhnout toho, že jsme v tom lese zamezili vznik velkých pasek, což je problém. Dosazuje se 10% jasanů na ty nově vzniklé paseky. Ti jasani, teda ti hnírásci, oni obsazují jenom ty mladé jasany do určitého věku. Když je to úplně něco malého, tak na to samozřejmě nekladou. Naopak, když je to prostě vyšší než třeba 5-6 metrů, tak už je to taky pro ně není hodné. Postupně tam likvidujeme vysazený smrkový porosty. Zahájili jsme pokus o reintrodukci v Národní přírodní rezervaci Libický luh. Do budoucna máme rozsáhlý plány, který asi uvidíte v následujícím slajdu tady. Protože ta situace se stabilizovala, jsme teda úplně někde jinde, než jsme byli před těma 6 rokama, kdy už v podstatě to vypadalo, že můžeme za hnírázkem udělat křížek. Ale zdaleka to ještě není to, že bychom si mohli říct, že ta populace má dlouhodobě vyhráno. To určitě ne. Jednak je potřeba vytvořit ty záložní populace, o tom budu mluvit na posledním slajdu. Jednak je potřeba zvýšit tu velikost té populace stávající, protože pořád ještě není dlouhodobě dostatečná. Vzhledem k tomu, že se během té doby realizace záchranného programu změnil vlastník, a s tím vlastníkem je podstatně lepší spolupráce, než tam byla předtím, a poměrně dost i vychází ochraně přírody vstříc, tak se s ním předběžně podařilo domluvit něco, co by se pravděpodobně mělo začít realizovat už od letošního roku, což spočívá jednak v realizaci formy toho středního lesa, což znamená, že vlastně na vybraných plochách smítíme ten porost, který je teďka ve věku nějakých 50 let. Zůstanou tam vhodné stromy jako výsadky a zbytek bude obrážet z těch pařezin. A tohle je právě úplně ideální biotop, na kterým hnírásci přežívají v Bavorsku. Nicméně ten střední les se u nás aktuálně moc nedělá. Vím, že nějaký pokusy s tím měla Mendelova univerzita v Brně, tam to nakonec bohužel po nadějným začátku se proti tomu lesníci nějak zbouřili a skončilo to tam, aspoň teda co vím, snad něco moc neskresluju. Takže je to taková průkopnická v určitým ohledu průkopnický opatření, který víme, že teda funguje, ale taky víme, že ho v posledních letech v republice nebylo realizovaný. Dalším typem opatření, kterým se pokusíme dospět k podobnému výsledku, je ten vytvoření takového parkového lesa, řekněme, což si lze představit pod tím, že vlastně ve chvíli, kdy se dělá výběrná těžba, tak se snižuje zakmenění v lesích. A pokud my zakonzervujeme na základě výjimky z lesního zákona stav, že po určité době, to znamená třeba 20-30 let, bude v tom lese snížený zakmenění na aspoň 0,4, tak se dostaneme do velice podobné situace, jako je tady u tohohle toho středního lesa, aniž by ale prostě jsme spolíhali na to pařezení, na tu prostě obnovu z těch pařezů, ale mohlo by to fungovat
srovnatelně nebo i mělo. Každopádně tohle to máme rozfázovaný. Nejdřív to chceme zahájit na jedné ploše, kde budeme vyhodnocovat, jestli to funguje dobře nebo ne. Následně by se to pak rozšířilo na ty na další plochy. Klíčový nebo velice důležitý je trvale chránit ty klíčové plochy z nedásky a vyjmout ty plochy z lesnického hospodaření. Ono z těch 700 motýlů, tak nějakých 80% máme na dvou malých ploškách, které dohromady nemají ani hektar a půl, kde ta situace je dobrá a kde prostě je to jádro té populace. Jo. A dokud ta populace nebude dostatečně velká, tak to jádro je potřeba chránit zuby nechty a pokud možno do toho nevrtat, když to zatím funguje. Takže tohle to beru jako další klíčovou věc a pak je tam řada dalších drobných opatření. Tady je lesnická mapa se zákresem, je to ten Dománovický les. Tohle to, co je tady vyříznutý, to je taky les, ale je to jiný vlastník, takže to není. Jenom aby vás to nemátlo. Tady máme ty klíčové plochy s výskytem hnědáska, jsou ty žluté, ty vidíte tady. Prostě na vzhledem k tomu, že tohle je celý EVL-ko a to EVL-ko jde až někam tady po tu televizní obrazovku, tak je to velice maličká část toho lesa. Jo? Ale drží nám drtivou většinu té populace, kterou teďka momentálně máme. Co se týká toho parkového lesa, má to být, postupně bychom chtěli zhruba 12 hektarů toho lesa vytvořit, s tím, že zahajovací plocha by měla být tady tahleta. Pak kromě těch dalších opatření, tak máme navrhovaný v tom projektu ještě i tvorbu lesní loučky, jednak jako zdroje nektaru, jednak jsou tam ještě drobné opatření, které se nejsou udělané pouze pro hnědáska, ale i pro další ohrožené druhy, které v tom lese jsou. Tady je ještě jedna mapka, která zase ukazuje další opatření. V podstatě jenom je to teďka trošku zmenšený, protože ty opatření zasahují i do těch částí, kde to předtím nezasahovalo. Tady bych vypíchl tu tvorbu toho středního lesa. Jo? Je to zase blízko těch jádrových pasek s nerázkem a na těch třech částech bychom chtěli ten střední les vyzkoušet s tím, že předpokládáme, že by to mohlo docela, že by to teda mělo docela dobře fungovat, protože pokud to funguje v zahraničí, tak není důvod, aby to nefungovalo u nás. Teď ještě něco řeknu k záchranným odchovům. Většinou, nebo ti, co mají zkušenosti s ochranou rostlin, tak ví, že prostě kultivace rostlin kriticky ohrožených matizny a podobně byly jedna z prvních částí, které vlastně se v rámci záchranného programu řešily. Je to taková pojistka, pokud ta populace vymře přece jenom, tak aby bylo možné ji zpětně navrátit. My na základě doporučení jako agentura jsme oslovili jednoho mimořádně zkušeného chovatele, motýlu, který se tím zabývá celoživotně, a to neuvěřitelně teda precizní člověk, zvládá to, co třeba kolegové jeho i v zahraničí zvládat nejsou schopni. S tím, že se nabídl, že pokud by jsme chtěli, tak by mohl zkusit ten odchov toho hnědáska osíkovýho. On není jednoduchý. Probleskly ke mně informace už dřív, že se o to pokoušeli v 80. 90. letech. Někteří entomologové, samozřejmě legální to nebylo, ale zkoušeli to, ale úspěšně to nedopadlo. Nicméně tady se ty odchovy podařily. Ty odchovy jsou výborná věc. Jo? Jednak krom toho, že ta pojistka, populace vymře, takhle ji máme odkud vrátit, tak kromě toho je to, pokud chcete třeba reintrodukovat, a tu populaci nemáte velkou, tu zdrojovou, tak vlastně to namnožíte v chovu a stačí odebrat jednu, dvě snůšky z toho počtu zhruba 200, které tam jsou, z toho odchovat dostatečné množství housenek, následně vylíhnutý motýly spářit a už v druhé generaci máte spoustu materiálu, který můžete použít pro tu reintrodukci, aniž byste nějak ohrozili tu zdrojovou populaci. Bez toho by ty reintrodukce v současné době ani nebyly možné. Nebo teda možný by byly, ale nebyly by podle mě, nebyl by to správný přístup. V roce 2016 to byl první rok, kdy se o tom pokoušeli ještě dva chovatele, ještě s jedním dalším, tam, ale ten první rok jsme měli problém. Ona tam je vysoká parazitace, skoro 100% housenek bylo parazitovaných, my jsme se z toho poučili, odebírala se snůška, takže jsme odebrali snůšku čerstvě po vykladení. Jo, tam je jeden druh lumka nebo lumčíka, který je na to vázaný. On prostě ty vajíčka dohledá chvilku po tom, co jsou nakladený, hned tam naklade do těch vajíček. V tom se ty jeho larvy vyvíjí. Takže jsme prostě vybrali snůšky, které byly úplně čerstvě nakladeny, že tam nebyla šance té parazitace tím lumkem a podařilo se. Takže dneska odchovy krásně fungujou.
Tady je to bohužel neúplně zřetelný, tady je vidět trošku líp, jak ty, tohle už je vzrostlá housenka, poměrně hnírázka, je taková krásně žluto-černá. Tohle to jsou mladý housenky v tom chovu. Co se týká těch počtů, tak už té druhé generaci jsme byli pro tu reintrodukci schopni použít asi 3000 housenek. Ve dvou fázích, nejdřív bylo vypuštěny na jaře, kdy vlastně se ty housenky kuklí, motýl pak lítá květen červen, snáší vajíčka, vylhnou se mladý housenky, které přezimují a ten vývoj se zase dokončí na jaře. Takže v jarní části jsme vzali dospělý housenky, zhruba asi 300 jsme jich vysadili, kdežto v červenci jsme to zopakovali s počtem zhruba 3000 těch mladých housenek, což je jako fantastické číslo, to prostě než by člověk nazbíral v těch Dománovických lesech, tak by zestárl. A takhle ani neohrizíme tu původní populaci. Co se týká té samotné reintrodukce, což je myslím pomalu už můj závěrečný slide, s těma se počítalo tak nějak od začátku, protože pokud máme takhle kriticky ohrožený druh, je to jedna lokalita, i kdyby bylo všechno ideální na té lokalitě, jsou nějaký stochastický vlivy, může se tam něco stát. Nevěděli jsme v té době vůbec, že existuje nějaká chalara pořádně ani, teď se rozšířila. Je to lokalitu od lokality různě, někde jsou s tím daleko větší problémy, někde to docela jde. Takže prostě spolíhat se na jednoho jediného koně, tak řečeno, úplně není dobrý. Díky těm odchovům tu možnost máme. Co se týká takového nějakého pilotního projektu, tak pro ten jsme vybrali lokalitu Libický luh, což je národní přírodní rezervace, kterou asi hodně z vás bude znát, je to nedaleko velkého Oseka v Polabí. Byla to historická lokalita Hnědáska taky, tam vymřela až někdy v polovině 90. let, čili v podstatě předtím, než to zůstalo jenom v Dománovicích, tak byl ještě v tom Libickém luhu a provedli jsme výsadek a provedli jsme terénní zásahy. Výsadek, to jsem vám už popsal, jakým způsobem jsme ty housenky vysazovali, že to bylo ve dvou fázích. Co se týká těch terénních zásahů, tak ten motýl tam zůstal, já se ještě podívám, jo, tady je vidět mapka toho Libického luhu. Nemáte tady žádný vesnice pro orientaci, ale prostě je to kus lesa, kde tady tyhle ty červené plochy jsou klíčové pro výskyt hnědáska, jsou tam mladý jasany vhodného věku, není jich sice nějak jako s velkým množství, takže je potřeba tam ještě udělat dosadby, ale jsou tam. Je tam i vhodný podrost, protože ty housenky po přezimování se na jaře, ještě než se zakuklí nebo ještě než pokračují v tom žíru, tak se přiživují na rostlinách, které jsou v podrostu. Je to třeba rozrazil a několik dalších druhů bylin, které oni taky potřebují. A bez těch rostlin by pravděpodobně ani nebyli schopni nebo minimálně větší část z nich ten vývoj dokončit. A ten podrost jsme si teda ověřili předtím, než jsme to realizovali, že je tam vhodný. Oboje jsou to nelesní plochy, oni nám obě dost zarostly. Od někdy od 80. let se tam pořádně, nebo začátku 90. nedělal management, takže na velké části z nich jsou křoviny a stromky, které jsme nechali vyřezat, aby vznikla dostatečně velká světlina pro toho hnědáska. S tím, že je to samozřejmě nějaký začátek. Tady jsem si ještě vyznačil zbytek toho prostoru bývalého mrtvého ramene, nicméně ten úplně vhodný není. Jo? Ty žluté plochy, tam je vzrostlá olšina, takže tam by to ani z hlediska zamokření pro toho hnědáska nebylo dobré, kdybychom udělali tu, řekněme, nepěknou věc, že bychom tu olšinu, která tam je docela cená, nechali vykácet kvůli hnědáska, tak ani tak by nám to nebylo moc platné, protože je tam vysoké zamokření a v té oranžové ploše je tak mokro, že sice je to bez lesí, ale tam už ani ty olše nerostou. Takže cestou je zasáhnout nějakým způsobem a snížit zakmenění, pokud se třeba prokáže ten parkový les, což by mohl v těch Dománovicích, tak to nějakým způsobem zrealizovat i tady a vytvořit ty navazující porosty, které by byly dostatečně prosvětleny na to, aby pro toho hnědáska byly vhodný. Což je, myslím, všechno tady ještě vidíte akorát srovnání. Tohle to je lokalita, není to teda stejný pohled a je to ještě v předáří, takže to není až tak zastíněné, jak je to během sezony. Ale je to poměrně dost zarostlý. Potom, teďka v zimě naopak, po tom, co se to vykácelo, takhle to vypadá skoro jako holina, je to teda jenom částečně. Ono to strašně mate. Asi každý se měli možnost vidět jako les, jak vypadá v zimě, jak vypadá v létě. Člověk by nevěřil, že ty lokality, které jsou vlastně plné světla v zimě, dokážou být totálně zastíněny v létě, kdyby to moc krát neviděl na vlastní oči.
Každopádně tohle je teda, jak říkám, to bylo to předjaří. Kdybyste tam byli v červnu, tak ty kopřivy budou někam posem. Jo? Je to poměrně dost zarostlý. Teď se to obnovilo, takže jsme velice zvědaví na to, co to udělá ten příští rok v tom libickém luhu. Jinak možná ještě taková krátká zmínka. Ten libický luh, dneska to známe jako velký lužní les, vysokokmený, nějak takřka bez světlin. Historicky, kdybyste se podívali na nějaké snímky z 20. století ze začátku, kterých teda moc není, ale nějaký v archivu jsou, tak byste viděli, že velká část toho byla manažovaná právě jako takový ten střední les, že to v podstatě ani nebyl les v tom významu, jak ho chápe většina veřejnosti. Tam bylo pár vysokých stromů, mezi tím byl ten nálet, který se prostě, když dosáhl určité výšky, vysmítil. A bylo tam teda spousta světla, krásné dutiny a vyskytovaly se tam druhy, které dneska nejsou na jedné lokalitě, ani na Slovensku, ani v Maďarsku. Prostě už to všechno dávno zmizelo. Ale je vidět, že přesto, kdyby to vidělo 10 lidí, tak 9 řekne, že to les není. Jo? Ale drželo to neskutečnou diverzitu tenkrát. A v zahraničí to na některých místech funguje ještě i doteď. Byť ani tam ten rozsah není tak velký, jako byl dřív. No, to je, myslím, asi všechno z toho, co jsem chtěl. Doufám, že jsem nepřetáhl nebo to moc neutnul říct. Takže pokud máte někdo nějaký dotazy, já vám teda děkuju za pozornost, a pokud máte nějaký dotazy, tak samozřejmě velice rád na ně zodpovím.